Tak, dneska máme za sebou první zkoušku na stage. Jsme v aréně Globe, která je kousíček od našeho hotelu. A měli jsme vlastně první zkoušku na stage, zvukovou, i co se týče choreografie, i co se týče grafiky. Byli jsme úplně první, od 8 od rána, od 9. Všechno zatím skvěle funguje, zvuk je super, vypadá to výborně, takže poladíme nějaké věci a myslím si, že to vytvoří skvělý efekt na lidi. Včera jsme například drillovali s vokalisty, které tady mám ze Švédska, ti jsou úžasní. Takže všechno teďka zatím funguje, budu na tom dál pracovat, dál na tom makat, máme na to ještě týden a já doufám, že budete pyšní na konci toho všeho. Vidíme se.